Co se týče hormonů, jste si říkali o ANP, že jo, aldosteronu a ADH. ANP nemá nějaký významný patologie, ale důležité je, abyste věděli vlastně, co dělá. To znamená, on blokuje ty ostatní osy, vlastně je takovej counter hormon, který naopak vám snižuje jakoby objem cirkulující krve, jo, snižuje množství vody v těle, jo, a umí blokovat ADH i vazokonstrikci ADH, umí blokovat i aldosteron, jo. Pamatujte, co je důležitý, ANP působí vlastně v délce celého tubulu, to znamená jak proximální, tak distální, části. Jo? Takže všude v průběhu celého tubulu on může vlastně stimulovat exkreci sodíku. Jo? Tak. Dobře, takže ANP jako obecně, ale teďka jdeme na to důležitý a je to aldosteron. Aldosteron. A co dělá aldosteron? Pojďte. Co dělá aldosteron? Tak. No, pojďte. Co dělá aldosteron? Takže v první řadě dělá resorpci sodíku a vody. Že jo? Jo? Takže resorpce sodíku plus H2O. Jo? To znamená vždycky, kam jde sodík, tam jde voda. To taky znamená, co bude dělat hypernatrémii. Co myslíte? Ne, protože najednou mění se i voda. Přesně, takže z pravidla nedělá hypernatrémii. Nějaký knihy říkají, že jo, my spíš chceme slyšet, že ne. Jo? Takže kam, když resorbujete sodík, tak se resorbuje i voda a tím pádem ta natrémie se nijak významně nemění. Jo? OK? Tak, takže to je natrémie. Pozor, plus ale co dělá dál? Aldosteron, hrozně důležitý, dělá exkreci draslíku a tam vždycky bude způsobovat, když bude hodně aldosteronu uvolněného, bude dělat hypokalémii. A co nejen dělá ještě dál, co ještě dělá dál aldosteron? Exkreci vodíku. Všichni, prosím vás, od dneška si pamatujte pořád, že i exkreci vodíku tím pádem dělá co? Když se zbavujete ledvinama vodík, tak máte metabolickou alkalózu. Jo? Takže nezapomeňte na aldosteron a když je ho hodně, tak bude dělat metabolickou alkalózu, když je ho málo, nedostatek, dělá metabolickou acidózu. Jo? Tak. No a teďka jdeme na ty poruchy. A jako první poruchu bereme teda hyperaldosteronismy. A obecně, takže teďka si děláme skupinu hyperaldosteronismu, jo? A nejdřív si probereme primární hyperaldosteronismus. A ten primární hyperaldosteronismus znamená, to slovo primární vám říká, že problém je přímo té tkání, to znamená v kůře na ledvin. A zpravidla je tam adenom nebo hyperplázie. A dochází k autonomní sekreci aldosteronu. Autonomní, takže není tam feedback, který by to dokázal regulovat. Jo? Takže je zvýšená. Autonomně zvýšený aldosteron. A prosím vás, tyhle tý nemoci, a můžete říkat jak nemoc, tak syndrom, je to vcelku jedno, se říká jak? Je to Kohn's. Kohn's disease, nebo syndrom, to je jedno. Tady u Kohna je to jedno. Tady u Kohna je důležitý, abyste chápali, že tam je zvýšená sekrece aldosteronu z kůry nad ledvin. Na podkladě hyperplázie anebo už adenomu. Adenom, oma, když to končí, tak to znamená, že ten nádor je spíše benigní, jo, obecně. Platí to vždycky?
Znáte nějaký maligní nádor, který končí na oma? Lymfoma třeba, to se vás budou ptát patologové. Lymfoma, samozřejmě maligní nádory, lymfomy, jo? Tak pozor, není to vždycky, ale určitě nějaký výjimky potvrzují pravidlo, jo? OK? Ale z pravidla u solidních nádorů, tak oma znamená benigní nádor. Tak. Takže roste, roste, ale nemetastazuje. Jo? Takže Cone's disease. No a jaký bude mít problémy ten Cone? Co bude jeho jako primární problém? S čím on přijde hlavně? Pojďte. Resorbujete sodík a vodu, takže co on bude mít? Otoky? Otoky. A nebude mít otoky. Jenom ve 20% lidí za 20 let tak mají otoky. To si ještě řekneme v Nebude mít otocích. vysoký tlak? To je ono. To chci slyšet, prosím vás. A víte, jaký typ hypertenze to je? Je to sekundární typ hypertenze. A teďka vlítneme na otoky. Ještě vám vysvětlím tady. Jako bonus. A ještě si rozdělíme ty hypertenze. Ale jsme u primárního hyperaldosteronismu. Ale pozor. Obecně si pamatujte všichni, když se vás zeptám teďka. Pozor, máte esenciální hypertenzi. To je ta nejčastější. Víte, kolik je? 95% lidí má esenciální hypertenzi. Ta je spojena, neboli primární hypertenzi. Ta je spojená právě s aktivací stresové osy. Nevíme přesně mechanismus, jo? Proto kdysi se říkalo esenciální, nevíme. Teďka víme, že je tam prostě zavzatý sympatikus a je víc aktivovaný u těch jedinců. Jo? A 5% toho zbytku všech hypertenzí jsou ty sekundární. A to jsou typicky jasné příčiny, jako ten kón, kde je tam zvýšený aldosteron. Nebo kdybyste měli nádor produkující adrenalin a noradrenalin, eventuálně dopamin, jak mu říkáte. To je feochromocytom. A ten taky vlastně tvoří sekundární hypertenzi. Jo? Takže typicky, a dneska si ještě řekneme nějaký jiný sekundární hypertenze. Ale když vím tu příčinu, že to je nějaká hormonální porucha, zvýšený hormon, co mi způsobuje, tak je to sekundární příčina, jo? Sekundární hypertenze. Jo? Ale nejvíc je těch esenciálních samozřejmě. Tak, to je důležitý vědět. A důležitý, teďka se zamyslete, mám esenciální hypertenzi, budu mít otoky, čistě esenciální hypertenzi, budu mít otoky, Ano. nebudu. Jo? Nebudu. A proč? Zatím mám jenom hypertenzi. Jo? A i když mám i tu sekundární, tam může být nějaký rozdíl, ale typicky i u kona nebudu mít prostě primárně otoky. Nezapomeňte, že hypertenze, ty se říká tichý zabiják. Vy o tom nevíte, že máte hypertenzi. Kdybyste okamžitě měli otoky, no tak o tom tak to začnete řešit a zjistíte, že má. V jakém případě má člověk s hypertenzí otoky? Ve chvíli, když už začíná selhávat, třeba srdečně, jo? Ve chvíli, kdy mu začíná selhávat pravá komora, tak bude mít otoky, jo? A ty otoky budou lokalizované tam, kde je vlastně tam, kde nejvíc působí gravitace, jo? Respektive na tom nejnižším bodě jeho těla. To znamená, když stojí, tak bude mít oteklý obě nohy, když bude ležet, tak zadek a záda, jo? Tak, pozor, ale ještě k té hypertenzi. To je hrozně důležitý, takže maličká odbočka na hypertenzi. Když takhle teče krev, tady mám arteriální konec, tady venózní, tak když tady mám zvýšený tlak, blood pressure, tak kapiláry mají autoregulaci a oni mají prekapilární sfinktery a oni se víc stáhnou a chrání to kapilární řečiště. Takže se třeba otevře víc těch kapilár. A ta krev je hnaná více kapilárama v té tkáni a tím pádem tlak uvnitř té tkáně je OK, jo, tlak. To je normální, uvnitř té kapiláry. Proto hypertenze samotná vám nespůsobí, jo, tady je blokla, vám nespůsobí edémy, jo. Ale ve chvíli, kdy začnete selhávat, a máte venostázu, to znamená, že se vám hromadí buď všude žilní krev, anebo lokálně, když máte lokální venostázu, což může být třeba u
trombózy, hluboký žíly, takže v jedné noze, když to bude na... Tak v tu chvíli, když máte venostázu, krev neodtéká, máte intersticiální edém a tím pádem otoky. Jo? Jasný? A jak hypertenze dovede člověka k otokům třeba na nohou? Takže 10-20 let mám hypertenzi vysokou. Co to znamená? Znamená to, že srdce je přetěžovaný a hypertrofuje. Hypertrofuje, prostě místo, aby tak lehce zvedalo činky, tak prostě zvedá obrovský, těžký činky. No a dřív nebo později to nezvládne a začne selhávat. Roztáhne se a dilatovat. A v tu chvíli, když selhává levý srdce, tak kde mám otok? To je hrozně důležitý. Levý srdce, když selhává, tak budu mít otok kde? Přesně tak. Takže budu mít co? Jaký je ten hlavní příznak? Vlastně hlavní příznak selhávající levý komory je dyspnea, dušnost, prosím vás. Jo? Jakmile dušnej, sice příčin dušnosti může být mnoho, ale opačně, když selhává levá komora, typicky je dušnost. Jo? Je dušnej, protože má oteklý alveoly, má oteklou alveolokapilární membránu. Ta jednak vůbec elasticita plic se zhoršuje, protože jsou plný vody, a jednak taky vlastně difuze se zhoršuje a tak dále. Takže on lapá po dechu, je dyspneický, má hlad po vzduchu, jo? Air hunger, že jo? Jo? Tak. A když to nezačnete hnedka léčit a nechcete nějak, neulevíte nějak té levý komoře, takže nebudete řešit antihypertenzivy a tak dále, tak za pár měsíců typicky začne selhávat i pravá komora. No a když začne selhávat pravá komora, takže nestačí přečerpávat tu krev, která do ní přitéká. Máte venostázu a co? Máte otoky na dolních končetinách, jo? A máte ascites a máte nateklý játra a všechno. Jasný? To znamená, samotná hypertenze mi neudělá otok, ale ve chvíli, kdy začnu selhávat, tak otok budu mít. Jo? A proto taky, Ještě no. proč začne selhávat ta pravá komora, když jako je až po tak dlouhé době? Tam No je tak nějaká nějakou dobu kompenzace to, toho? jasně, když významně selže levá, to je dobrá úvaha, když významně selže levá, no tak začne selhávat i pravá, že jo. Ale taky bacha na to. Ta pravá je zvyklá na mnohem menší tlaky, protože v pulmonáce máte prostě 20 torů, třeba dejme tomu 15 torů. Není to nějak jako vysoký, jo? Nebo 30. Jo? Jo? To znamená, ta má menší svalovinu, to víte, že jo? Se na to je. Jako pravá komora je slabší. Pravá komora je v pohodě, když máte jenom arteriální hypertenzi, protože s tou bojuje ta levá komora. Jo? A takže to pravé srdce jakoby v lepším stavu a nějakou dobu to ještě vydrží taky kompenzovat. Ale přesně říká, jde o to, jak moc začne selhávat ta levá. Jo? Takže může vydržet díl a nebo taky míň. Jo? Kdy máte akutní selhání pravé komory? Třeba akutně. A to jsem vlastně říkal předchozímu kruhu, tak vám to řeknu taky. Kdy Plicní akutně? embole. Přesně. Plicní embole, ucpe se mi plicnice a tu chvíli prostě pravá komora začíná velice rychle selhávat, protože nestačí to čerpat prostě. Má na to, aby odvedla krev mnohem méně trubek, protože mnoho z nich je ucpaných a v tu chvíli začíná selhávat a máte otoky zase na dolních končetinách. Jo? Tak a co je důležitý? Právě když máte plicní emboli a začíná vám selhávat srdce, tak tomu se říká cor pulmonale. Cor pulmonale, protože příčina je v plicích. Máte plicní hypertenzi nejdřív a potom začíná selhávat srdce. Pravý. Ale pozor, jak jsem vám říkal ten příklad, když nejdřív selhává levá a potom pravá, což je jako přenesený selhání z levý komory do pravý, tak tomu se neříká cor pulmonale. Jo? Je to přenesení zleva do prava, selhávání, ale to není cor pulmonale. Cor pulmonale je definovaný jako, že ta iniciace, ten problém je v plicích, jo? A může to být i vrozený, že mají prostě větší, víc sevřený cévy, jo? A
díky tomu, že v plicích prostě plícema neprotéká pořádně krev, jak by měla, je tam nějaká obstrukce, tak z toho důvodu mi začíná selhávat pravý srdce a levý srdce je v pohodě. Jo? A v tu chvíli říkám cor pulmonale, jo? Abyste si to napletli u interny. Jo? Tak. Ještě jednou hlavní příznak selhávající levý komory je? Rušnost. Super. A jaký je hlavní příznak infarktu myokardu? Bolest na hrudi, jo? Bolest. A potom samozřejmě, když je to těžký infarkt, tak za chvilku je dušnej, protože selhává, jo? Jasný? A může zároveň, má bolest, tak to je to hlavní, ale najednou je i k tomu dušnej, protože už nezvládá, jo? Nebo to, jak je těžký ten infarkt a jak poškodí čerpací funkci levý komory, jo? Tak, takže to bylo obecně k hypertenzím, jo? Hypertenze jako taková arteriální, u ní primárně nevidíte érémy, až když je problém další, který se na to nabaluje, jo? Tak, takže to je Cone's disease a u Cone'a teda si pamatuju, takže vracím se k primárnímu hyperaldosteronismu a hlavní jejich problém je hypertenze, edémy jenom za 20 let 20% z nich může mít edémy a to asi z toho důvodu, to si trošku vymýšlím, nevím to na 100%, ale vidím to tak, že u těch lidí, co to mají dlouhodobě, toho Cone'a, tak nemyslím tím, že začnou selhávat, to je v pořádku, ale spíš ta autoregulace v rámci těch tkáních už taky selhává a najednou se tam nějaký tlak i z té arteriální části asi prostě prosadí a z toho mají edémy, jo? To bych chtěl říct takhle, ale u Cone'a primárně říkejte, že nemá edémy, ať neříkáte špatně, jo? Takže nejsou edémy primárně, ale mají hypertenzi, to je hrozně důležitý, je to sekundární typ hypertenze. A k tomu mají co? Naberete ho a mají hypokalémii plus metabolickou alkalózu. A to je hrozně důležitý, to vám pomůže. A proč? Taky, co vždycky vás trošku by mělo crknout přes nos, je když přijde mladý člověk a má hypertenzi, pozor na to. A ty koni jsou většinou mladý, ale může vzniknout i starý, tak pozor, jo, ve stáří. Ale mladý člověk s hypertenzí není úplně tak normální. Když přijde někdo v 60 letech a má hypertenzi, tak to je de facto jako běžná věc, že samozřejmě. Jo? A jaká přijde mladý, a co je ale mnohem důležitější než to, že je mladý, je, že typicky lidi, co přijdou s hypertenzí, dostávají nějaké léky na protihypertenzi, takže antihypertenziva, a tyhle ty léky naprosto selhávají, nebo významně selhávají, že nedokážete udržet ten tlak v normě. A jsou to ACE inhibitory. Vysvětlete mi, proč ACE inhibitory u Cone'a nezabírají. Oni můžou jenom lehce, nebo je to nekompenzovaná hypertenze. Proč? Protože to nejde přes centrální nervový systém, ale vlastně je to tím, že tam je teda ten benigní nádor v nadodvinách. No tak jako centrální nervový systém, spíš bych mluvil, že to nejde přes tu smyčku. AC inhibitor inhibuje zejména v plicích konvertázu, že jo? A přeměnu na angiotenzin 2. A teďka to, že vy snížíte množství angiotenzinu 2. Dobře, on dělá tenzi, takže trošku. Pořád tam je ta jednička. Ale pořád je tam ten aldosteron. Je tam ten aldosteron, který je autonomně produkovaný. Takže vy vlastně rušíte tu osu, ale ještě před tím aldosteronem. A vy potřebujete zablokovat přímo produkci aldosteronu, abyste to jo, takže dáte pozor, v tu chvíli dáte antagonisty aldosteronu. A tomu dotyčnému zkompenzuje ten tlak. Jo? Takže proto to říkám, je vzácný kon, samozřejmě oproti esenciální hypertenzi, ale myslete na něj, když k vám někdo přijde a nezabírají běžný antihypertenziva, může to být kon, jo? A ta hypokalémie vám napoví třeba. Jo? Jo? Takže nezabírají AC inhibitory. Jo? Tak, dobře. Takže to byla prima... Určitě, pojďte. Budou beta blokátory fungovat na ten zvýšený tlak? Ne, tak samozřejmě taky, jo, protože vy ho zpomalíte tím pádem, jo. Takže tady hlavní je, jo, to zase řešíte úplně jiným způsobem a víte, že jako beta blokátory jsou různě protektivní, že jo, u infarktu a tak dále, tak oni jsou jako dobrý, když sklidníte to srdce a to prostě neletí jak diví. Ale jo, samozřejmě budou,
Budou, ale teďka se to bude být s tím aldosteronem a Bůh ví, jak to bude kompenzovaný zase. Vy potřebujete prostě utnout ten aldosteron primárně, jo? OK? Tak. Děkuju. Super. Takže primární hyperaldosteronismus. A teďka jdeme na sekundární. Děkuji za vaši pozornost a nezapomeňte začít odebírat. A také si nezapomeňte zkontrolovat popis níže pro doplňující otázky či materiály.